Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry trenéra za vlastní klub FC Molda United ve čtvrté anglické lize a vítám vás u druhého dílu. Všem vám zpočátku chci strašně moc poděkovat za podporu u prvního dílu, za všechny vaše komentáře, lajky, tipy na hráče a jsem rád, že se vám většinou i líbily třeba dresy, logo, stadion a tak dále, takže díky všem za reakce. No a vrhneme se na druhý díl, máme před sebou spoustu práce, dneska naostro odstartujeme, vletíme do zápasu, otestujeme si ty hráče jinak než jenom v tréninku, takže máme co dělat, měli bychom také posílit trošku, pokud jen přeci můžeme, finančně na tom jsme bledě pochopitelně, takže nějaké nákupy asi úplně neklapnou, ale zkusíme něco ulovit na trhu volných hráčů. A doufejme, že brzy také přijdou reporty od scoutu a seženeme nějaké nové hráče do juniorské akademie, protože na těch odchovancích budeme stavět především a budeme vychovávat mladé hráče. Takže vrhneme se na to, všechny vás tady ještě jednou vítám, pokud se vám i dnešní díl bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému a jdeme na to. Jak vidíte, naším prvním soupeřem bude Accrington Stanley, máme v tabulce také ještě Ipswich a Oxford United, čili dost těžká skupina by se dalo říct, ale uvidíme, v přátelácích se dá vždycky jenom překvapit, takže uvidíme a možná nějaké ty finance navíc získáme, no a pojďme dále. Prošel jsem celou sestavu a nastavil jsem všem hráčům rozvojové plány pro trénink, a by se nám trošku lépe zlepšovali, nebo aby se nám někteří zlepšovali v tom, co potřebujeme. Někdo potřebuje zlepšit útočnou činnost, někdo obranou, někdo má hodně slabší nohu, takže jsem to postupně ponastavoval tak, abychom vyvíjeli ty hráče co nějakým nejrozumnějším způsobem. Prozatím jsem ještě neřešil změnu pozic, někteří jste mi radili, jak třeba toho hráče změním na jiný post a tak dále. Zatím ještě počkám, až se s těmi hráči trošku zžiju a uvidíme. Prozatím jsem jim tedy alespoň nastavil ty rozvojové plány. Zde jsou dva borci, které jsem prozatím umístil na přestupovou listinu. Je to Finley Swift a Leo White. Myslím si, že u nás nemají úplně budoucnost. Uvidíme, jestli se najde nějaký zájemce a případně bychom je prodali. No a zde už se díváme na nějaké borce, které bychom mohli do klubu naopak přidat. Jsou to povětšinou hráči, kteří jsou na volném trhu, takže by to finančně pro nás bylo dostupnější. A jak vidíte, je to András Schäfer, dále potom Andrej Mostovoj, křídelník Rusko, Roland Varga, Aleš Matěj, český zástupce, který je k dispozici, pokud by měl zájem, Robbie Brady, 29letý zkušený irský krajní borec, Aaron Gunnarsson z Islandu, zkušený střední záložník 32 let, ten by vystužil naši zálohu, nebo potom golman Matvej Safonov a Charis Hatzigavriel. Tolik borci, které se mi podařilo najít a jsou takový nějací trošku zajímavější, a minimálně pár z nich bychom mohli zkusit ulovit, co říkáte? Bohužel nemůžeme příliš dlouho otálet, protože čím dlouho budeme čekat, tím hůře by to mohlo dopadnout a mohl by nám někdo vyfouknout. Takže i když ještě nemáme plně oskautované, tak pro náš klub by to byli hráči, kteří budou posilami. Nemusím to vidět ani úplně detailně. A co se týče financí, uvidíme. Pojďme se na to vrhnout. Aaron Gunnarsson je náš první přestupový cíl, takže ho vítáme v našem kanclíku, je jeho agenta, tváří se drsně, jsou z Islandu, no tak, tam jsou drsní hoši. Tak, tady je máme, klíčová role, dobře, neměl bych s tím úplně problém, teď to budou horší věci, co se týče kontraktu, 2-3 roky bych to viděl. Zkusíme 2 roky, přece jenom je už trošku starší, takže nebudeme to úplně přehánět s tou délkou kontraktu a OK, jejich představy splňujeme. Bez výstupní klauzule, dobrá. Plat bychom si mohli dovolit, ty bonusy už jsou trošku horší, ale pokud bychom to nechali tak, co na to řeknou, jenom bez toho bonusu navíc, který tam byl, je to fair? Není to v co doufali, ale je to tady, dámy a pánové, naše historicky první posila. Aaron Gunnarsson do zálohy, vítáme ho v klubu.
No a tohle prostě musím zkusit. Tohle prostě musím zkusit, i kdyby to nešlo, i kdybychom se nemohli dohodnout. Dámy a pánové, Aleš Matějů, byla by to paráda mít ho u nás v klubu, takže je zdravím, vítám. Jsem zvědav. Tvářil se tak jako nějak, jako by se mu nechtělo na tom vyjednávání ani být. Předpokládám, že bude muset nabídnout důležitou nebo klíčovou roli. A chce být jednou z hvězd týmu, no dobře. Asi by i byl, co si budem povídat, takže mu to nabídnout můžeme. Tomu už můžeme nabídnout další kontrakt, tak řekněme 3letý. Dobrá, bez výstupky, platné, já nechci začínat s navrhováním platu, tak máme ještě 15 litrů, plus něco v rozpočtu na přestupy, tak pojďme zkusit, já nevím, 7,5 a bonus 20. Yes! Tak máme další úlovek. Aleš Matějů posílá do obrany. No a doufejme, že to bude do třetice všeho dobrého. Tentokrát Robbie Brady. Někdo na křídlo. 29 let. Spousta zkušeností. Ale také stále ještě velice kvalitní hráč. Na naší úroveň. A nebudeme si hrát a chodit kolem horké kaše, takže klíčová hnedka od začátku, délka kontraktu, také 3 roky, tam bych to viděl asi ideálně takto. Chce na 1 rok, dobrá, tak to se mi nelíbí, 2 roky, kámo. Zlatá střední cesta, dobrý, 2 roky, dohodneme se bez výstupní klauzule, paráda. A ano, já nerad začínám. Tak zkusíme jako Alešovi 7,5 a ten bonus taky nějakých 15-20. Co pánové? Naštve vás to? Budete spokojeni? No tak. Tak co? To není částka, ve kterou jdou. Ty vole, 400 tisíc. Tak tady bychom se už museli plácnout přes kapsu, ale mohli bychom ho potom případně prodat, samozřejmě tak to i operují menší kluby. S platem se spokojíme, dobře, a ten bonus co? 40 třeba? 10 litrů chce a 60, ty vole, oni to zvyšujou nějak, ne? To se mi nezdá. Kámo, 9. 800, necháme tam těch 60, vyšťavíte nás, vyždímáte nás, ale co na to teda, a dost, dobře, tak budou mít oni poslední slovo, protože ho chci, pojďme přijmout, Robbie Brady se k nám připojí, takový trošku umělý úsměv na plešounově ksichtě, protože kasičku to pěkně zabolí. Tady už je Robbie Brady v našem dresu, 29 let, levá strana či pravá strana. A když se podíváme konkrétně, 4hvězdičkové triky, solidní technicky, docela dobrá mršnost, stabilita, slušný ve všech ohledech téměř. A nachylný ke zranění, no tak doufejme, že to neuvidíme. Tady Aaron Gunnarsson, další zkušenosti do zálohy, také nachylný ke zranění, dobrý, tak za chvilku budeme mít plnou marotku, ale to je silový hráč, dobře napadající hráč, tak uvidíme. No a tady máme i Aleše, pravá či levá strana, rychlost sprintu slušná, relativně mrštný, dobré zrychlení a celkově relativně nadprůměrný, solidní hráč, vítáme je u nás. No a je to tady, dámy a pánové, první utkání naší kariéry, to samozřejmě musíme odehrát sami bez nějaké simulace, takže navíc to je zajímavé, protože většinou se ty přátelské turnaje hrají někde, jakoby mimo váš stadion, prostě na nějakém neutrálním hřišti, ale vypadá to, že my budeme hrát u nás, Jan Chládek Arena, dějištěm tohoto utkání, takže ideální místo pro premiéru. Jdeme na to, sestavu vidíte Fuller, Brady, Banks, Holec, Brown, Gunnarsson, Brick, Mikolajčík, Debrecký, Matějů a Taylor v bráně, 5-3-2 Accrington proti nám,
Jdeme do ní. Nezapomenutelná premiéra Danielle Brown, naše vycházející hvězda, která okamžitě naskočí do prvního přípravného utkání a doufejme, že to bude debut, na který jen tak nezapomene. Trofej mistrů startuje. Máme výhodu domácího prostředí, takže hnedka i premiéra a je to tam. Soupeř zahajuje toto utkání. Morgan vyráží kupředu. Pucher a Pepa Holec okamžitě se dostává k míči Aleš Matěju. Chtěl jsem ho dát nalevo, ale tam ta pravá strana nastrápí trošku více, takže nakonec bude na pravé straně. Tady je naše nová posila. Danielle Brown vyráží kupředu a zkusí tam poslat centrovaný balon. Tam máme naše borce, ale zatím se to obešlo. Bez ohrožení brány, tady ještě pozor, Morgan vyráží do nějakého protiútoku, musíme se stáhnout. Mumbongo. Teď je jejich postupný průnik vpřed. A pozor. Hnedka tady to vypadá na ohrožení brány. Pěkně nás zatáhli a Morgan bude střílet, ne. Předává Bishopovi, tady ještě velká příležitost a Taylor chytá, musí to také zvládnout, čapnout okamžitě, tak první ohrožení brány. Tady se kluci trošku nepochopili a Pepa se snaží přesto a vybojuje ten míč. Teďka by to chtělo vrátit dozadu, ale ty vole, špatně jsem se podíval, já jsem myslel, že tam máme volno. Trošku nervozita samozřejmě na našich kopačkách, to se dalo očekávat. Oh, škoda, škoda, zkus to nebyl špatný, ale perfektně to udělal Rodgers. Banks ho tady pokrývá a pokryl ho, ale s pomocí faulu ho zdolal a tady Robbie Brady, jeden z těch debitujících hráčů. A pozor na tuhle situaci, to bude určitě centrovaný balon a velice dobře centrovaný balon a tady golman se tak nějak motal, netušil, co se děje a plně trestuhodně osamocen hráč, který nás bohužel strestal. Je to velká škoda, je to Mungongo, Mumbongo, nebo jak se jmenuje. A to byla přihrávka, tuším, jednoho z našich hráčů. To vypadá, že my jsme ten míč vybojovali. Ale bohužel přímo na kopačky soupeře a ten do prázdné brány, dokonce za golmanem až střílel. Tak první utkání naší kariéry začíná prozatím špatně. Inkasovali jsme první trefu a pojďme se pokusit s tím něco udělat. Break na Bradyho. Brady. Ty vlastně si spletl rozhodčího s jedním z našich hráčů. Gunnarsson by mohl zkusit střelu z dálky, ale byl jsem pokrytý, než jsem se zmátořil. Vypadá to, že oni se budou teďka hodně zatahovat. Já by to chtěl, aby tam někdo nabíhal, ale nenabíhal. A ruční náběh nezafungoval. Danielle Brown tam zkusí vyslat centr na blížší tyči. Tam máme hráče, tady ještě Brady zkusí z dálky, ale po zemi. To byl jenom takový šouráček. Pozor, opět Rodgers, který nám dělá obrovské problémy v tomhle utkání. Nedokážeme ho vůbec odstavit od míče. Jakmile dostane míč na křídlo, tak je to špatné. A tady perfektní souhra. Ještě tam bude odražený míč. Pokusíme se nějak osvobodit, ale teďka jsme pod obrovským tlakem. Pryč s tím balonem, dobře Gunnarsson teďka na Pepu Holce, ten je pod tlakem, musí si ten míč podržet, zkusíme to vrátit zpátky, teďka tam je úplně volné křídlo, přihrávka neletí příliš přesně a bohužel neletí přesně, končí v zámezí a zbrkle jsme přišli o balon, tady škoda, málem zisk míče v dobré pozici. Alex Debrecký tady bude hlídat Mumbonga, ten zatím takto předává dozadu. Tyhle, ten rozhodčí s tím černým dresem mě ale sere upřímně, s prominutím. To už je po několikáté, co jsem si ho spletl. Dobře, Alex Debrecký zblokoval. Banks ještě podrží pěkně. A pojďme vyrazit dopředu. Pojďme vyrazit dopředu, Gunnarsson s Holcem. A špatně, špatně, špatně jsme se opět nepochopili. No to jsou ty přípraváky, kdy ta nesehranost je znát. Gunnarsson, dobře. Pojďme zkusit rychlý pás. Prošlo to tam na Bankse. Brady to možná stihne.
Propasíruje to tam na Fullera dobře. Ale Nottingham perfektně, podle mě s faulem, ale asi tam zasáhl míč. Zatím se nedokážeme dostat do nějaké šance a soupeř je lepším týmem. Bude to náročný zápas a Bishop tentokrát. Pět skvělá kombinace, perfektní míč a perfektní golman. Pressing mají naprosto neskutečný, vždycky napadají, takže není kam a jak přihrát. Teďka tam je zase pouze rozhodčí, nikdo další. Musíme to zkusit obloučkem a dobře Gunnarsson. Pojďme to sklepnout dopředu. A chtělo by to za obranu náběh. Brown tam běží, ale obrana opět 100%. Další nebezpečí. Butcher tam prošel naprosto v pohodě, ale přes Alexe neprojde. McConville. Perfektně kombinují hráči a Krinknu. Rodgers, bacha na ty centry, to je náš trošku problém. Rozhodčí nám nedá šanci, jde se do šaten, tak zatím velice, velice náročný vstup do naší kariéry. Potřebujeme zlepšit ten výkon v druhém poločase. No a na druhý poločas tady máme celou řadu změn. Potřebujeme trošku prorotovat ten kádr v těch přátelácích a Bradshaw, Chukwu, Weaver a Fitzpatrick nastoupí na trávník, Talbot také, Matěj se přesune na levou stranu. Pepa Holec vybízí čerstvého Talbota, ten vrací zpět, tady okamžitě Bradshaw, ale musí vrátit zpátky. Zase se tam motá rozhodčí, kterému jsem už chtěl málem přihrát. Alež Matěj tady má volnější prostor, teďka se tam dobře zabíhal ten hráč, Alež to zkusí podržet. Teď se mu tam otevírá prostor. Už jsem střílel, bohužel. Perfektně načasoval hráč ten obranný zákrok a škoda, mohli jsme zahrozit hnedka na startu druhého poločasu, to by bylo skvělé. Prozatím budeme pokračovat. Rodgers prochází úplně v pohodičce, nedá se ho odstavit, ale teď se to klukům podařilo. Chtělo by to nějaký protiútok. Chukwu, jeden z těch čerstvých hráčů, Weaver tam vidí zabíhat z jeho spoluhráče a ještě tam Daniel Brown bojuje, stále náš mladý Daniel Brown, obrovská příležitost pro Pepu Holce. Není srovnáno. Tak je to pár centimetrů, které nám scházely od vyrovnávací trefy, bohužel střídá i soupeř. Máme ale rohový kop a do toho druhého poločasu jsme nestoupili, myslím, špatně. A Daniel Brown ukazuje skutečně talent. Jeden zatím z našich problémů, který jsme mohli vidět v dosavadním průběhu, jsou hlavičky. Talbot na středu, Bradshaw zkusí tam poslat přihrávku za obránce, ale nepovařilo se a Alex dobře vybojoval. Gunnarsson, jsme teďka to trošku aktivnější. Weaver by mohl zkusit střelu z dálky a prověřit golmana. Tak myslím, že za prvních 15 minut druhém poločase jsme měli více šancí, vypadá to, že to střídání nás trošku probudilo. A máme tu rohový kop a další střídání, autor branky jde dolů. Brown to tam vyšle na blížší tyči, tam máme naše hráče, škoda. Opět mnoho nechybělo a pojďme rychle tlačit. Chukwu. Teďka jsme se tady zamotali, vlastní spoluhráči. To nebyla teč. To nebyla teč, to byla střela Gunnarssona do sektoru hostu. Se divím, že to nebyl out. Brown. Holec. Tady Weaver dostane se k tomu, ale nedokáže v té rychlosti zpracovat. A teď pozor na protiútoky, vypadá to, že se více zatáhli a budou chtít hrozit právě z těch breaků. Teď tam zabíhá ten hráč, přesně jak jsem čekal, to tam prošlo. Krásné přenesení, McConville a Fitzpatrick. 20 minut do konce, bude tady další střídání. Pritchard jde na trávník. Teďka budou zdržovat pochopitelně, nebude se jim chtít moc do hry.
A tady musí mít golman, ale golman to neměl, nic méně dobrý. Gunnarsson tam má Brauna, který tam je připravený. Tohle ale sám asi nezvládne, bude potřebovat podporu spoluhráčů. Dobrý, Bradshaw. A tahle přihrávka nebyla přesná. Další věc, na které musíme 100% zapracovat, trošku přesnost těch přihrávek, protože mnohdy ta akce nezačínala úplně špatně. Tady 3 na 1 ve vápně, tohle bude špatné, ale naštěstí to vyřešili celkem prasácky. Pojďme, ještě poslední minutky. Stále to není ztraceno, i bodík by nám třeba mohl pomoci. Daniel Brown to zkusí vzít na sebe a proniknout do 16, ale obrana Ekringtonu dneska naprosto uchvatná. Nelze se tam dostat přes ně. McConville, naopak tady Bishop v obrovské příležitosti už ve vápně. Chyba a Alex může založit jeden z našich asi posledních protiútoků. Daniel opět, zase se tam motá rozhodčí, který se mi tam plete. Brown to zkusí středem, teďka mu už ubývají síly, bude zkoušet pálit. A golman, další neskutečný zákrok. Tak bohužel i přes lepší aktivitu v druhém poločase, myslím, že jsme byli lepším týmem, se zatím nedokážeme prosadit a tady nikdo nebyl na blížší tyči. Že by ještě jedna šance, máme tady nastavený čas, totálně vyšťavený Daniel Brown, který ještě upaluje kupředu, ještě tam bude Pepa Holec, který může zkusit vystřelit, ale neprojde to přes ten blok, ještě obrovská příležitost a zblokovaná střela. Zápas skončí. Myslím, že musíme být zklamaní, protože za ten druhý poločas jsme si aspoň remízu zasloužili. Byli jsme určitě lepším týmem v tom druhém poločase, řada šancí, ale ubránili to skvěle. Golman jim pomohl několika výtečnými zákroky a je to prohra. Bohužel začíná kariéra prohrou, začíná nám negativně, ale jsou tam i pozitivní věci. Viděli jsme tam pár pěkných akcí, pár dobrých výkonů a myslím si, že je na čem stavět. Tady mimochodem jeden bug. Když tak mi dejte vědět do komentů, jestli to tak máte taky. Doufám, že to je jenom nějaká náhoda, nějaký náhodný bug u tohoto zápasu a že se to nebude stávat pořád, protože tady většinou odsud típám screenshoty, které potom používám v náhledovkách a podívejte se, co se nám tady děje. Duchové nám běhají po trávníku, ať se podíváte na jakoukoliv tu akci, na cokoliv, tak prostě jsou tam pouze duchové a nevidíte vůbec nic na tom trávníku. Máte to tak taky? 8-6 nestřeli pro nás, 51-42 držení míče, takže statisticky jsme na tom byli lépe. A vypadá to, že v podstatě podobná věc jako v předchozích FIFA, kdy soupeř vůbec nefauluje, v podstatě nepotřebuje vůbec dělat žádné defenzivní zákroky, obere vás o míč vždycky bežně, bez něj. 39 zákroků na naší straně, 2 zákroky na straně Ekringtonu, což je masakr. Tady výkon našich borců a většinou pěkné známky si myslím, že to byly dobré výkony. Tady pohled na tabulku, Ipswich svítězil, Ekrington také 3 body, takže teď nás čeká Oxford United, kteří prohráli v tom svém zápase. Ještě můžeme vykřesat naději na postup, pokud bychom tady uspěli a dáme do toho všechno. No a je to tady, dámy a pánové, bojujeme o setrvání v přátelském turnaji, což je důležité nejenom proto se rozehrát, ale také z finančního důvodu, zvlášť v takové lize, v jaké jsme, se ty finance hodí, které tím můžete získat. Oxford United naším soupeřem, tady vidíte jejich sestavu, my jsme to prorotovali do hráčů unavených po tom prvním utkání, takže Bradshaw, Brady, Murphy, Bradley, Banks, Harding na pravé straně, Gilbert pod ním, obrana Mikolajčík, Fitzpatrick, Hill nalevo a Taylor v bráně, ten doufejme bude pokračovat v tom, co předváděl v prvním poločase a pochytal tam toho mraky. Bude to také premiéra pro naši druhou sadu dresů. Začali jsme té tmavější, černo-oranžové pruhované, dneska to bude ta především bílá s oranžovými a černými doplňky. Takže jde se na to. U míče tady Oxford, i tentokrát utkání nezačínáme. A jdeme do toho opět naplno s maximálním nasazením.
ponechám ještě i na tento zápas tu formaci, se kterou jsme začali. A uvidíme, případně potom bychom mohli zkusit něco jiného. Williams pěkně přenáší na střed. Tady Rodriguez napadán a chybuje v rozehrávce. Gilbert si to pokryje, Harding mu to vrátí zpět. Ten zkusí teďka rychlostně a zkusí znovu si ten míč ještě předkopnout. To nevypadá na úplně špatný průnik a... asi tam byl offside, ve kterém byl Brečo. Ano, až příliš vehementně se hnal do té akce. Takže bohužel už jsme tam nemohli tu akci dokončit, když to tam vypadalo nadějně. Tady dobrá práce v záloze, Brečo. Harding dostal to trošku na prasáka. Tady se Banks snažil okamžitě předat Bradymu. Technická střela a není to gól. Tak jsem zvědav, kdy a jestli se nám podaří vstřelit první branku. Nezačali jsme tento zápas vůbec špatně, jsme aktivní. Harding tam vyšle balón, je to gól a znovu praporek nahoře a je to znovu Brečo, který se jako vyslal to pěkně. Myslel to dobře a ta přihrávka nebyla špatná, akorát prostě to načasování nebylo ideální, ale trefili jsme branku, je tam gol, i když ho rozhodčí neuznal, z pochopitelných důvodů. A co tady na druhé straně, Mikolajčik, ten se tady zjevil až do konce na kraji, teď už by měl ale padat na stopera, nevím, co tam se motá. Williams, to byl pěkný míč. Pozor. Teď nás zamkli. Dobře znovu Mikolajčík, kapitán perfektně, ale tady... To vypadalo špatně už, jak nás tady začali točit. Že se k tomu míči asi nedostaneme a končí to nádhernou dělovkou, úžasný gol. A i v tomto utkání prohráváme. No. Budeme mít co dělat, dámy a pánové. Budeme mít co dělat, začali jsme ten zápas skvěle a tady ten golman padl jako podťatý. Trošku pozdě tam skákal a pak jenom tak jako padal k zemi spíše než dělal zákrok. To vypadalo zajímavě. No. Ale viděli jsme v úvodu, že na to máme. Že na to máme, že můžeme jejich branku také ohrozit. Takže... nesmíme polevit, nesmíme se nechat psychicky nějak rozhodit. Brady to zkusí individuálně, neprojde. Seden, pěkný oblouček. A bude to penalta? Ne, ne, je to odkop od brány, naštěstí. Williams. Ne, ne, jakmile oni se tady dostanou na křídlo a začnou vás tam motat, tak je to špatné. Pryč, pryč s tím balonem, Mikolajček to musí vyčistit. Nepodaří se to vyčistit. Tam bylo snad 6 hráčů, kteří tam presovali a napadali, to je úplně neuvěřitelné. Nehrají oni snad o ligu výše než my? Ty vole, to snad není možné. Celý tým v pressingu, nemají ti obránci jak rozehrát a je to druhý gól v naší síti. Tohle vypadá na peklo. Pořádné peklo, které se nám tady blíží. Brady a jeho pokus o solíčko. Pěkná přihrávka, ale Brečo nebyl schopen ten míč vůbec zpracovat. No, vlastně nám bude asi stávat často, přece jenom jsme tým ze čtvrté ligy a máme tady jako většinou kopita v kádru, takže ta úroveň toho fotbalu bude trošku na jiné úrovni, než jsme byli zvyklí třeba v závěru naší kariéry za Sunderland v Premier League. A bolestné to asi bude a tady strašně dlouho trvala Mikolajčíkova ta přihrávka. To bylo tak několik vteřin, než vůbec rozehrál a než byl schopen. Tady Williams a tohle přeplachtí až za golmana. Naštěstí to golem neskončí. Dobrý. Brady ale velice pomalý. Dobře, teďka Banks. Podívejte se zase celý manšaft Oxfordu na našich obráncích, jdeme do šaten, takhle na ně nevyzrajeme. Tak dámy a pánové, změna formace, vrhneme se na ně s dvěma hroťáky a poupravíme také taktiku, budeme je tlačit neustále, maximální pressing
rychlé založení akce, budeme se snažit o náběhy dopředu, takže velice, velice aktivní instrukce, křídelníci budou si zabíhat za obranu, jeden z útočníků také, a uvidíme, jestli nám tahle zvýšená aktivita něco přinese. Bradshaw. Brady. Připravený na křídla. Má tady jednoho z těch útočníků, Fuller ale při svém prvním doteku s míčem chybuje. Mikolajček se tady srazil s jedním z hráčů. Bradley tady má Gilberta a vůbec se nepochopil se svým spoluhráčem a to je obraz zatím obou utkání. Nesehranost, Banks, vyšle tam dlouhý balon, Brady si ho dobře myslím sklepl, chtělo by to poslat oblouček, ale za 16 na volného hráče a šlo to na golmana z nějakého důvodu, no tak to nám nevyšlo také. Fitzpatrick, Bank se tam pokusí protáhnout, protáhl se, tam byl hráč offside asi a byl to Bradshaw zase, kdo jiný. Hill ještě, golman to lapí všechno. Bradley, tlak tam je, Banks bude pálit, nebylo to zblokováno, ale golman opět chytá neskutečně, tak jako v prvním utkání. Podívejte se, ten pressing teďka výrazně pomáhá, dostáváme se k míčům, dělá jim to velké problémy, ale podobně jako v prvním utkání, ne a ne, tam trefit branku, nebo se dostat do nějakého většího ohrožení brány soupeře, teď to tam vypadalo slibně, pozor ale na protiútok. Adji, Holland a je to 2-1 a tohle je průser, protože tam přijde samozřejmě přihrávka a Taylor skvělý zákrok znovu. Tak ten ještě udržel naše naděje nad vodou. Hill tam zkusí rychle poslat míčku předu. Tak, teď tam máme dost hráčů. Fuller ale si vybral špatného spoluhráče na přihrávku místo pod sebe. To vyslal dopředu. Teď už tady máme samozřejmě díry v obraně a Holland toho bude chtít využít. Na poprvé se mu to nepodařilo, na podruhé ne, a co na potřetí. Brady, Fuller, ten by měl být čerstvý. A počkal si, předává Brady mu tento stihne a neskutečný zákrok Eastwooda. To je opravdu neuvěřitelné, jak golmani chytají. Co jsem měl možnost pozorovat v kariéře za hráče a teď i nyní v kariéře za klub, tak to je v podstatě nemožné jim dát gol odkudkoliv. A tady z rohu také neuspějeme. 20 minut do konce. Banks a skvělý blok. Dobře tady Bradley. Tam máme výrazně dost hráčů, jenom si to správně předat. Harding. Jo, to bylo offside ještě k tomu navíc. Jo, dobrý. Tak to se na něho nemůžu zlobit, že netrefil prázdnou branku z metru. Fitzpatrick to boří. To umožní našemu týmu opět pokus o snížení. Brady unavený a už nemůže. Ještě tam předá Bradleymu a opět zblokováno. Obrovská křeč, ještě to ten hráč stopl, Bradley tady nebude v souboji, protože z něho ustoupil. 10 minut do konce. Banks, Fuller, Brady na Hilla, ten to vrací zpět. Harding si to připraví, ale nepřesná střela. Tady v závěru ještě jeden samostatný únik. Mezitím jsme konečně stihli vystřídat, teď nevím, proč se ten hráč tomu vyhnul, ale děkuji, asi nás nechtěl potopit, ale my jim to ještě umožníme, protože tady špatná přihrávka znamená další příležitost pro soupeře. Motáme se tady jako zmoklé slepice. Pěkně si na nás počkali 2 minutky nastaveného času, ještě Fitzpatrick může něco vymyslet. Je tady Fisher, který byl ale úplně snadno obrán o míč. Teďka ty závěrečné minuty už kluci asi trošku vypustili. A ještě tady obrovská příležitost a šance nekončí, obrovský tlak, pod který jsme se dostali, rozhodčí ještě není milosrdný, nechá je vystřídat, dokonce je nechá ještě pokračovat, přetahuje se už nám výrazně,
A teď to určitě utne, když se Weaver může dostat do akce. Bohužel je to tak. Opět prohra, opět jsme nebyli schopni střelit branku. Opět jsme soupeře část zápasu výrazně drtili. Měli jsme řadu velkých šancí, ale míč do brány ne a nedostat. Tímto končí naše působení v tom přátelském turnaji, protože i když máme ještě povinný třetí zápas ve skupině, tak si myslím, že už teď tím pádem není šance postoupit z té základní skupiny, takže jde o to jenom pokračovat v tom sehrávání se a musíme se zamyslet. Čekal jsem, že to bude náročné, nečekal jsem, že to bude až tak náročné a o to víc si to budu užívat a o to víc potom ty případné góly, které přijdou, nebo výhry, které přijdou, doufejme, budou sladší. Tentokrát jsme na to nestačili. Tady je pohled na tabulku. Poslední místo 0 bodů, čili i kdybychom porazili vedoucí Ipswich, který už by to třeba mohl vypustit, tak vzhledem k tomu, že s Oxfordem i Accringtonem, i kdyby na krásně z nich jeden prohrál, no ne, nepostupují pouze dva týmy, takže remíza znamená konec, výhra jakéhokoliv jiného týmu znamená konec, takže skutečně s Ipswichem to bude doslova do písmene jenom přátelák, protože nejde o nic ani jim, ani nám. No a je tady závěrečné utkání toho přátelského turnaje proti Ipswichi, proti týmu, který zatím nezaváhal ani jednou. Pojďme to doklepnout, sestavu vidíte před sebou, držme našim hochům palce a uvidíme. Dopadlo to remízou, opět jsme tady nevstřelili branku, ale dokázali jsme udržet na úzdě velice silný tým, takže pozitivní tečka za negativním přátelským turnajem. Teď se musíme soustředit na ligu, přepnout své myšlenky, své hlavy, odmakat tréninky a vrhneme se na to, dámy a pánové. Tady je pohled na League 2, bude to mega náročná zkouška, ale dáme do toho úplně vše. Pro dnešní díl se loučím, děkuji vám všem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište nějaké vaše rady, tipy, triky, tipy na hráče, cokoliv, co říkáte na posily, co říkáte na výkony, které jsme podali, myslím si, že to nebylo špatné, ale nechám to na vás, vyjádřete se do komentářů. Loučím se, mějte se krásně, uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.